Jako když není nabídka, tak jako co můžu? já nebudu kupovat všechno, nebudu kupovat, to je stejné jako ty lidi, kteří říkají vol menší zlo, jo, teď to máš s tím spolu, nejhorší jo, jo, premiér jo, jo. v historii republiky teďko a všichni ti ještě před, já nevím, kdy kdybyly volby před rokem říkali, že musíš volit spolu, protože přece vole je to lepší než ten skurvený babiš a teď máš Přesně. nejhoršího premiéra, a kurva, doufám, že se tam jako chytáte za hlavu a říkáte si, jaký jste kreténi, že jste je volili. Jo. Prostě nevolte ty, kdy, který mají v šanci vyhrát. Volte ty, který vám přijdou fakt dobrý. I když mají možná papírově šanci se tam nedostat. Ale dělejte něco, jako, dokud všichni budou volit menší zlo, tak nikdy tady nebude nic dobrýho přeci. To je logický, že jo.